Dobrý deň. Vítajte pri krátkych videách o G Suite pre vzdelávanie, čo je nástroj na vzdelanú výučbu a spoluprácu medzi žiakmi a učiteľmi na škole. Moje meno je Ingrid a vediem program Grow with Google, ktorého hlavným cieľom je pomáhať ľuďom rásť, ako profesne, tak osobne. No a práve preto sme si dnes s Pavlom pripravili pre vás sériu krátkych videí, kde sa spoločne pozrieme na to, ako vám k tomu pomôže nástroj G Suite pre vzdelávanie. Dobrý deň, ja som Pavel a pracuji pro Google Cloud. No a v následujúcich videích vám priblížim, jak G Suite pro vzdelávanie aktivovať, provést základní nastavení a také začít na dálku komunikovať a spolupracovať. Kým sa k tomu dostaneme, mala by som však na teba tri základné otázky. Prosím ťa, vysvetlíš mi, čo to vlastne G Suite pre vzdelávanie je? G Suite pro vzdelávanie je sada bezplatných nástrojů a služeb Google, ktoré sú určené pro školy a vzdálené vzdelávanie. Tato platforma je k dispozici celosvětově a je lokalizovaná do češtiny i slovenštiny. Funguje kompletně online. Ve webovém prohlížeči doporučujeme Google Chrome. No a není potřeba cokoliv dalšího instalovat. Také funguje z mobilních aplikací na platformách Android a iOS. To zně skvělo a k tomu by mě ještě zajímalo, proč by se škola mala rozhodnout právě pro řešení G Suite pro vzdělávání. G Suite úspěšně používá 80 milionů lidí po celém světě. Učitelů, žáků. Pomocí 11 bezplatných aplikací řešíme potřeby učitelů a žáků pro vzdálenou výuku. Jedním z nástrojů je i Google Učebna. Virtuální třída. Učitelé tu zadávají a vyhodnocují práce, žáci pracují samostatně nebo ve skupinách, no a ty práce odevzdávají. Díky, Pavle, tak to chápem a ostává už iba posledná otázka. Ako môžeme začať? V sérii následujících videí vás celým procesem provedeme. Nebojte se, je to opravdu jednoduché. Výborně, tak poďme na to.